s tím, že kamerový systém v Praze je obrovský systém, který byl dlouhodobě budován už od roku 90X a postupně rozšiřovan až do stádia, jakým je dneska, s tím, že firma, která nám to dělá, do toho systému vložila svůj vlastní tzv. Užitný vzor, což jinými slovy je určitý systém, který znemožňuje komukoliv jinému se dostat do toho systému. Takže pokud bychom dneska dále rozšiřovali kamerový systém a ty požadavky jsou, zhruba v tuhle chvíli evidujeme asi 100 dalších požadavků od městských částí, po případě nějakých organizačních složek jako je policie, a ty složky policejní požadují ty kamery oprávněně. My jsme si nechali i dát dohromady analýzu, která nám nutnost těch míst podle nebezpečnosti ukázala pořadí těchto míst. To znamená, my jsme schopni jako říct, na tomto místě nám kamera v objasňování trestných činů pomůže opravdu nejvíc, jako máme to seřazeno ta místa, ale pokud bychom dneska to chtěli dodávat, tak musíme to v podstatě znovu vypsat tady této jedné firmě, KH Service se jmenuje, a to z toho důvodu, že ona vlastní ten takzvaný užitný vzor na ten systém. Existuje strašně moc různých systémů na městských částech, které do toho nejsou začleněny, ale o tom teďka nemluvíme, to je prostě věcí různých městských částí, které mají své systémy. Abychom se mohli s tímto pohnout, tak musíme tu případnou novou zakázku udělat tak, aby se do ní přihlásilo z logiky věci ze zákona veřejných zakázek více firm než jenom jedna, to znamená vypsat zakázku na nějaké rozšíření kamerového systému teď v tuhle chvíli na nějaký rok nebo dva nemá význam, protože by se do toho nikdo nepřihlásila, nebo ta firma, která to už vykonává, by měla takovou výhodu, že z logiky věci by vlastně byla vybrána automaticky. Takže jediná možnost je se na to podívat zase z pohledu zákona veřejných zakázek a můžeme si o tom myslet své, a tím pádem takovýto velký systém, když se budoval a stál tolik miliard, kolik stál, tak má smysl ho nějakým způsobem obnovovat po zhruba, dejme tomu, alespoň 10 letech. Takže rada dneska schválila záměr na vytvoření nové koncepce a zadala magistrátu odboru bezpečnosti krizového řízení vypracovat záměr na tady tuto velkou koncepci se zakázkou vlastně, a to na 10 let následující 10 let kamerového systému v Praze.